Od 1. ledna 2026 se zásadně mění pravidla pro povinný energetický audit. Jak to funguje v praxi? Pod 500 MWh ročně žádná povinnost nevzniká. Od 500 do 2778 MWh jde o povinný audit každých 10 let. Tato skupina se týká zejména obcí, příspěvkových organizací a dalších veřejných subjektů, které dříve pod zákony nespadaly. Od 2778 do 23 611 MWh audit každé 4 roky a nad tuto hodnotu už nestačí audit, povinnost je certifikovaný systém ISO 50001. Spotřeba se počítá jako průměr za poslední 3 po sobě jdoucí kalendářní roky. Doprava se nezapočítává. Nevíte, do které skupiny patříte? My vám to pomůžeme zjistit. A pokud povinnost máte, postaráme se o celý audit za vás.